Vážení stoupenci, vážení svatební hosté, dovolte mi, abych vám představila odávajícího člena městského zastupitelstva města Sedlčany, pana doktora Karla Marka. A vám pak, vážení pane, představuji zde přítomné snoubence. Představuji pana ženicha, pana Ondřeje Krále a slečnu nevěstu, slečnu Lucii Pořákovou. Dále představuji svědky tohoto slavnostního obřadu, pana Jindřicha Dvořáka a pana Davida Mášu. Snoubenci přišli dnes do těchto zámeckých prostor, aby zde uzavřeli manželství. Nejsou jim známe žádné překážky, které by bránily uzavření jejich manželství. Znají navzájem svůj zdravotní stav a dohodli se, že budou užívat společné příjmení král, králová. Prosím, abyste přijali jejich žádost, jejich souhlas uzavření manželství a ujal se svatební obřadu. Vážení snoubenci, vážení svatební hosté, je mi potěšením přivítat vás na zámku Červený Hrádek a přijmout z vašich úst manželský slib. Rozhodli jste se žít spolu v manželství a toto rozhodnutí jste sem přišli veřejně prohlásit. Je vaší touhou a snem být spolu. Dospěli jste k poznání milujících, že pouze v páru a právě se svým vyvoleným partnerem má život smysl a že tak bude šťastný. Vaše rozhodnutí spojit své životy v jeden společný manželský život naplňuje kulturní podstatu a zvyky naší společnosti a podporuje a souzní s podstatou lidského bytí a soužití. Dnešní den je pro vás a vaše blízké významný a bez pochyby bude ve vašich srdcích uložen jako vzpomínka milá, hřejivá a radostná. Uzavíráte manželský svazek z lásky, mocné síly, která vám naplnila srdce. Láska. Úžasný cit, který vás přivedl k manželství, je vaší obrovskou devizou. Chraňte si ji, pěstujte, věřte v lásku, ať je stále vřelá a něžná, vždy čestná a pravdivá, trpělivá a laskavá. Od této chvíle budete prožívat všechny životní okamžiky společně. Budete se společně rozhodovat, společně se starat, řešit, pomáhat, strachovat se, radovat, plakat, doufat, milovat, budovat, tvořit. Prostě budete společně žít. Všechny životní zkoušky, které na vás čekají a přijdou, s podporou vzájemné lásky zvládnete a dobře si s nimi poradíte. Tak pocítíte sílu opravdové lásky. Tvořte své manželství. Pečujte o vzájemný vztah. Buďte k sobě vnímaví. Naslouchejte se. Tolerujte se. Važte si jeden druhého. Odpouštějte se. Vaše manželství si harmonii a soulad zaslouží. Milí snoubenci, symbolem manželství jsou prsteny. Tvar kruhu vyjadřuje jednotu a dokonalost. Také vyjadřují hlubokou lásku a přátelství. Ať vaše prsteny, které si dnes navléknete, jsou věrnou a trvalou připomínkou manželského snu. Přeji vám, ať se vám splní očekávání, se kterými do manželství vstupujete.
Ať je váš společný život plný radosti a přeji vám také naplnění rodičovské touhy po dětech. Na společné životní cestě nebudete sami a i nyní jste obklopeni lidmi, kteří vás mají rádi a přišli s vámi sdílet dnešní radostný den. Přeji vám, abyste v životě měli oporu ve svých blízkých. Přeji vám hodně sil a pevné zdraví. A nyní se táži vás, pane Ondřeji králi, zda vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, sečnou Lucí Dvořákovou, dobrovolně. Ano. Děkuji. A stejně se táži vás, sečnou Lucí Dvořáková, zda vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Ondřejem králem, dobrovolně. Ano. Děkuji. Vážení snoubenci, protože jste tímto svým souhlasným prohlášením splnili veškeré náležitosti, které předepisuje právní řád České republiky pro uzavření manželství, jsem zmocněn prohlásit váš sňatek za právoplatně uzavřený. Na důkaz vašeho slibu vás žádám, abyste si vyměnili snubní prsteny, sňatek spečetili polibkem a svými podpisy potvrdili obdací protokol. Thank you.
půl čtvrtý ráno, to mi celý penzion. Prase venku, tak na tým faktorům, tak nebo to bylo. Tak čo, na půl prase se jeho ráno, jak to bylo. Jo, a to je teď dělat ještě. To je teda pojítka. Nebo to bylo. To by se čekal, jak je to zase třeba tři holky. Já mám to jasný první. Já tak si jenka. Nemusím všem. Ne, já mám. Máš lásky. Pojem, co je pojem domácí. No, pěkně se zpomínám. Jo, ale ty nejdu na brák. Nejsou maminčiny. Jsem zpomínání. Spoglení to mám žena. Kondra zase. Prýmá. Není doma pěkně. Kondru nejde taky najíst. Zapřed sám, co je doma, to se počítá. Ty fotografové mají to pěkně. Tímhle ne druhou stranou. Pojď celý. Ne, já to si rozkůlím. A nežiju na mě zbytku. Můžem řekli normálně, ale půl těch lidí se bojí, že to bude stříkat nějak. Trochu mě. Jako jo. Yes.
Yeah.